V úterý 17. května se v multifunkčním centru v Hlinsku uskutečnil už třetí ročník přehlídky zájmové činnosti domů dětí a mládeže neboli kroužkování 2016. V letošním školním roce Dům dětí a mládeže otevřel přes 40 zájmových útvarů, které stále navštěvuje na 500 účastníků. Tradičním kroužkům, jako jsou šachy, keramika, hra na kytaru, pletení z pedigu a spousta dalších, přibyly i nové, například airsoft, v dnešní době velmi vyhledávaný moderní druh vojenského sportu či kroužek malých kutilů. Na podiu se jako první představil dětský folklorní soubor Vysočánek, který v loňském roce oslavil už 50 let od svého založení. Divákům předvedl dvě pásma s názvem Jablíčka a U potoka. Poté následovala upoutávka divadelního představení Hrátky s čertem. Celou pohádku bude možné zhlédnout 13. června v multifunkčním centru. Dále byly k vidění čtyři vystoupení kroužku Cvičení pro radost, které navštěvuje přes 40 dětí mateřských a základních škol. Moderní výrazový tanec předvedli Tygříci, a to street dance s choreografiemi Sorry a No. Gymnastky a gymnasti zase ukázali základy cvičení na koberci, jako různé kotrmelce, hvězdy, stojky a přemety. V závěru večera se předvedl kytarový kroužek s písněmi Každé ráno, Cudzinka a Mám boky jako skříň. A jako host zde vystoupili žáci základní školy Trhová Kamenice, kteří pod vedením Radky Melounové zahráli na ukulele. Hlavním cílem a posláním v Domu dětí a mládeže je pravidelná zájmová činnost během celého týdne. Mimo to samozřejmě organizuje i další akce, jako jsou přírodovědné soutěže, sportovní závody, šachové turnaje a různá vystoupení. Pořádají se zde i výukové programy pro školy a školní družiny a také celodenní akce v době prázdnin. Hlavní prázdniny jsou zaměřeny na 14-denní tábor ve Svratouchu a na týdenní příměstský tábor, který se letos koná od 22. do 26. srpna.